Dámy a pánové, vítám vás u tohoto dalšího videa. Je to ještě video jako z Paladinsu. Teď se jenom soustředím, abych vyhrál, takže jinak vás tady zdravím, ano. To dáme, hoši. Jo, 14 kilů. Aha. Jo, dobrý, no. Už failed, tak teď kdo z koho? Tady nic dobrý, tady je to v pořádku, takže. Jinak vás teda zdravím u další části z Paladinsu. Tohle je teda ta nová postava, o které jsem vám v minulým díle říkal, že si ji vezmu. Má různý tři módy. Má Magdump, pak má automatickou pušku, burstku a to je všechno, co má. Můžete měnit tři různý módy. Na F-ku má hák, na Q-čku má roll a pak má ultimátku, kterou moc nechápu, ale doufám, že to my obsadíme, takže to je ta nová postava, kterou jsem si minule koupil, takže jsem za ní docela spokojený, už za ní docela umím hrát, ale nesmím moc rašovat. Když moc rašuju, tak to pak nedám, takže nesmím tolik rašovat a pak to bude v pořádku. Pokud teda jako nezemřu, jo, tak zemřu, no. 14 kilů za mě parádní. Ten kill ale byl dobrý na začátku, jaký jsem dal. To dáme, hoši, pojďte. To musíme dát, to musíme potahat, to dáme. Takže to je ta nová postava. A v další epizodě budu možná hrát za Bomb Kinga. Takže další epizoda bude už za Bomb Kinga. Mám nabitou ultimátku, ne, já jsem to zase podělal. 15 kilů za mě paráda, ale to musíte dát, hoši. Jo? 93%, děláš si srandu. Počkej, se tady koupím reload speed. Rychlejší. Jdu vám pomoct, jak to bude. Haha, to byl dobrý kill náhodou. Overtime, takže je to naše lidi. Další kill, že by byl. No škoda, to mohl být další kill. Takže tohle je ta nová postava, dámy a pánové. Ano, ukázal jsem vám to názorně, v rychlosti. Dvakrát multikill jsem měl, výborně. New talent odemčen, to je parádní, goldinový bomba. Takže to už mám 7914 goldů. No já si myslím, že dáme ještě jeden zápas. Dáme další. Ještě jednou za tuhle postavu. Takže uvidíme, jak to teďka půjde. A jsem rád, že natáčím Paladins. Chtěl jsem to pro vás natočit, takže rychle tu postavu. Dobrý, mám ji, výborně. Super. VII, to je ta nová postava, o kterém jsem vám minule říkal, že si ji vezmu. Tak jsem si ji vzal. A má vlastně ty tři módy, to už jsem taky říkal, takže mapa je Shattered Desert, kterou jsme měli taky v minulém díle. A jdeme na to, já jsem opět ready střílet a zabíjet, takže easy, pohoda. Takže koho si oni vyberou? Dredge, Maldamba, jako 15 kill za mě dobrý v té první hře, jako. To jsem se teda polepšil. No a jdeme na to, dámy a pánové. Jdeme obsazovat vozík a jdeme střílet, takže opět, Paladins mě baví, doufám, že i vás to baví, ten Paladins. Takže tohle jsem chtěl pro vás ještě v rychlosti natočit. Takže a to je všechno o té nové postavě, co vlastně má. Má teda ty tři módy, má hák, má ten kotoul a tu ultimátku možná chápu, že když si loknete tři enemáky, tak ono to automaticky, tak ta postava vlastně automaticky střílí. Asi. To je ta ultimátka, by to takhle mělo být, teď nevím. Takže opět si koupím buldozera, takže to je klasika. Koupím si rychlejšího koně asi. A pak si koupím to rychlejší přebíjení, to se mi bude docela hodit. Jo, tady ta burstka, jak to vystřelí ty náboje, to se mi taky hodně líbí. Automatik, jasný. Burstka. Klasický střely a to je asi takový víceméně celý, co dělá tahle postava. Tak jdeme na to, já jsem opět ready. Jo a shiftem si můžete dát koně, shiftem, což je bomba za mě.
A arena é na tom. Let's go, Roshino. Tak. Já se jdu teď soustředit na chviličku. Jo, nádherný. Jasný. Bomba, já zemřu, že? Geniální. Geniální začátek, opravdu. Byl přímo geniální začátek. Nevadí, pokračujeme dál. Takže já rychle tady pohopskám si. No nádherný. Sakra. To mohl být kill, dobře. Co? Mám kill, a co mě zabilo? Nevím, co mě zabilo, ale OK. Oni to obsadí, jo. Já nebudu tolik rushovat. Protože já když rushuju, tak to pak nedám. Mám si pak koupit v plánu další postavu. Tak ta burska není úplně to pravý ořechový. Si beru radši tu automatiku. Stahuju se pryč. Toho jsem chtěl zabít, jo, fajn. OK, tak tady asi zemřu opět. Zemři. Co? Kamu teď má málo životů měla? Minimum životů měla, kámo. Koupím si Death Hands, abych měl rychlejší přebíjení. To se mi teď bude zrovna hodit. Sakra. Ti moc nepomůže, kamaráde. Co? Hej, tak já ho střelím, ono mu to nic neudělá. Dobrý, no, jakože. Dobrý, 4 smrti, 2 killy, to začíná nádherně. No nevadí, teď se pokusím přežít. Sakra. Ne, já nemám nabito. Tady je blbý u té postavy, že nevím, na co si mám svičnout. To je celá jako k ničemu. Asi tu automatiku si nechám. To furt tady měním a pak to mám borčus. Jo. Normálně. Tak jdeme na to. Odehrál jsem na Paladinsu 211 hodin, což je docela slušný na Paladins. Capture point spawning in 15 seconds, nebo 5 seconds, teď nevím. A jdeme na to, takže 5, 4, 3, 2, 1. Nevyhráváme, to mě docela mrzí, ale nevadí. Budu moc rád za ten palec nahoru samozřejmě. A jo, jdeme na to, let's go. Tak pojďte, hoši. Pěkně jsem mu ubral. Au. Já nebudu tak rushovat. V klidu. Au, co to je? Aha. Dobrý, no. Dva killy za mě jako paráda. Ale 15 killy ty předchozí bitvě za mě super. 15 killů v té předchozí hře, tak tohle není úplně žádná sláva, ty killy. Považ se to použít. Geniální. Prosím, přežij. Wow. Už tohle nějak nevyhráváme, ale... Aha, 3 killy. Ale my to nedáme, hoši. Hoši, jako... My to nedáme úplně. Jsem moc rašnu. Dobrý, tak teď mě zabili. Když jsem s tím měnil ty módy. Ale 3 killy dobrý, jako v této hře, no.
Jako ta postava je super, akorát že nevím, jaký si mám vzít ten mod, no. To je tak všechno. Aha, jasný. Tak aspoň tenhle kill. Sakra, teď nezemři. Ne, já jsem zemřel. Dobrý, ale 4 killy za mě taky paráda v této bitvě. No, já si myslím, že by to bohatě stačilo. Nová postava se mi fakt hodně líbí, akorát ty mody, nevím fakt, jak si mám, buď si mám nechat tu automatiku, což asi je lepší, ale vidíte, 4 eliminace za mě paráda, tento taky měl 4 eliminace. Já si myslím, že dneska mi to šlo krásně. Tak jo, já už se s váma pro dnešek teda rozloučím. Takže, pokud se vám tohle video líbilo z Paladinců, rozhodně dejte palec nahoru, odběr a zvoneček a v dalším díle bych si dal buď to Sky, anebo Strixe. Ještě uvidím, koho si dám. A tu novou postavu, kterou si koupím, tak bude tahle Betila bomba. Má Grenade Launcher, což je paráda. Cluster Grenade, takže tuhle postavu si koupím za 60 000, ale až na to budu mít prachy, takže jo. Tohle to byla, dámy a pánové, tahle nová postava, kterou jste právě viděli v II. Má teda Heavy SMGčko, Trigger Discipline, Explosive Dodge, Grappling Hook a Degree 77. Jo, vy musíte označit 5 NMáků a vám se to dá ten Dealing Damage, takže vy musíte mít označeno 5 NMáků. Takže už jsem pochopil to ultinum, v čem spočívá. Tak jo, já se teda s váma pro dnešek rozloučím a u dalšího videa z Paladinsu zase ahoj. Nezapomeňte na ten odběr a zvoneček, dejte tak 4 palce nahoru a bude další čas z Paladinsu nebo z Fortniteu. Takže jo, mějte se krásně a u dalšího Paladinsu zase čau.